Dokážete si představit, co vznikne spojením odolného terénního vozu a moderně vypadajícího SUV? Tohle je UAZ Patriot AMC, modelová řada pro rok 2016 a pod jeho moderním kabátem se skrývají letité zkušenosti z oblasti výroby vojenských vozů. Celému vozu dominuje bílá barva, díky které vynikne černé lemování blatníků a stříbrné střešní nosiče. Maska chladiče koresponduje s logem automobilky UAZ a přesně zapadá k aerodynamickým světlometům. Ty mají ve standardu LED denní svícení a proto je auto na silnici nepřehlédnutelné. K jeho modernímu vzhledu přispěla i zpětná zrcátka s integrovanými směrovými světly. Vůz je vysoký 1,91 metru, proto budí respekt a velkou pozornost jeho okolí. Pro bezpečné couvání najdete vzadu parkovací senzory a kameru. Odolnost pro jízdu v terénu zajišťují dvě tuhé nápravy a samozřejmě ocelový rám karoserie. Vůz zdobí 18-palcové disky z lehkých slitin, kterých v edici Limited dostanete hned 5 kusů. A to nejlepší. U každého Patriota máte vždy plnohodnotné rezervní kolo, nikoli opravný sprej nebo malou dojezdovou rezervu. Že vám tu chybí další páka na připojení přední nápravy a redukce? Žádná tu není, jelikož místo ní tady najdete tento kouzelný přepínač. Ano? Přepínání pohonu je zde řešeno již plně elektronicky. Samotná palubní deska je vyrobena z odolných plastů a díky jejímu přehlednému uspořádání se nebudete cítit ztraceni. Patriot AMC Limited se pyšní bohatou výbavou. Jsou tu elektricky ovládaná okna a zrcátka, 4 vyhřívaná sedadla a vyhřívané čelní sklo. Dále tu nechybí klimatizace a teplovodní topení pro pasažéry vzadu. Ovšem to nejlepší se ukrývá uprostřed. 7-palcová dotyková obrazovka v sobě ukrývá kompletní multimediální systém, včetně satelitní navigace. Uvnitř se ukrývá moderní turbodieselový motor ZMZ, který má objem 2,3 litru a výkon 85 kW. Nejlepší je však jeho točivý moment 270 Nm, který je dostupný ve spektru od 1800 do 2800 otáček za minutu. Točivý moment v takto širokém spektru otáček je vynikající pro použití na silnici, jelikož se jedná o běžné provozní otáčky, ale zároveň i v terénu, jelikož motor poskytuje okamžitě jeho maximální sílu. Na terénní automobil vyniká příjemnou průměrnou spotřebou 9 litrů nafty na 100 km a životností přes 500 000 km. Výrobce nezapomněl i na benzínovou variantu. V nabídce je svižný 16-ventilový agregát z dílny ruské motorárny ZMZ, který má objem 2,7 litru a výkon 99 kW. Dále se neztratí jeho točivý moment 210 Nm při 2,5 tisících otáčkách za minutu a průměrná spotřeba 11 litrů na 100 km. Točivý moment v nízkých otáčkách předurčuje benzínový motor ZMZ pro použití v terénu a výkon 99 kW zase poskytne na silnici dostatečnou dynamiku. Nutno dodat, že všechny modely vozu Patriot jsou vybaveny výhradně 5-stupňovou manuální převodovkou. Jak bývá u vozu UAZ zvykem, disponují dvěma palivovými nádržemi. Zkrátka jsou to stále 2 tuny nezničitelné ruské ocely v moderním reprezentativním kabátě. Vůz UAZ Patriot AMC samozřejmě disponuje i evropským schválením pro provoz na silnici.